Tak, prosím. Děkuju. Pivečko. Děkuju. Mám, pane Novák, pro vás výborný for. Tak povídejte, povídejte. Přijde chlapík k holiči se nechat voholit, sedne si, holič si ho prohlíží. Jo. A povídá, poslechněte, neholil jsem vás už někdy. Jo. A ten chlapík říká, ne, tu jizvu tu mám z autohavárky. Ha, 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 dobrý. Pane Vrchní. Ano, prosím. Buďte tak laskav. Nechte si ty legrácky, buďte tak laskav. Buď to vy změníte téma, nebo já změním lokál. Děkuji vám, děkuji. Chápete to? Ten člověk nemá vůbec smysl pro legraci. Teď přece vůbec o nic nejde. Právě. A já mám rád, když je veselo. A jo. Prosím vás, že by se vás to bylo dotklo. Bože můj, on nemyslel vás. Podívejte se, dneska si umí každý dělat srandu jenom z kadeřníku. A víte? Ne. No, ano! Pojďte, vemte si pivo, pojďte přizvat, já vám povím lepší. Hele, to běží čišník s bandaskou, víte, po národní třídě k Národnímu divadlu směrem. A potká ho kolega, říká, kam letíš, člověče? Říká, ale běžím do Národního divadla, prej tam dávají smetanu. A to je... Dobrý. No, už jsem slyšel lepší. Vám se nelíbil? Já vám povím lepší. To přijde číšník do zaměstnání se psem. Říká, prosím tě, co jsem taháš psa do lokálu? Říká, to víš, kamaráde, víc hlav, víc rozumu. Podívejte se, pane Novák. Číšníci tady nejsou proto, aby si z nich dělal legraci, kde jaký moula. Jo? Já například dělám do noci, já dělám v neděli, já dělám o svácích, sloužím lidem a není mojí povinností poslouchat ty vaše debilní forky, jo? Jestli v tom chcete pokračovat, tak já zavolám SNB, aby vás poučili, jak se chovat k pracujícímu člověku. To jsou dneska lidi. No to snad není uvěřitelný, protože já vypravu takový pěkný vtip. Vy jste se sám smál přece, no. Byli moc hezký. Že jo? A on by na mě volal SNB. Asi. A já bych vám nakonec šel za svědka. Pojďte, budeme si vyprávět nějaký anekdoty. Právně, pustíme to z hlavy takový. Jdete si. Přijde důchodce do samoobsluhy. Ještě jednou řeknete důchodce, pane, a uvidíte. Pánové, klid. Já mám rád, když je tady veselo.